následující kousek od bodu Slávek. Nikdo z posádky nepřežil. Drtivý zásah. Přepínám. Rozumím. Tak máme první vlaštovku. Vyhýbejte se kontaktu a pokračujte v úkolu. Přepínám. Rozumím a provedu. Vy se pokračuje. Končím.
straně. Nikdo nepřežil. Je tu tolik zbraní, že to nepoberete. Poraďte, přebírám. Vezměte, co můžete, a zbytek tam nechte. Přebírám. Rozumím, cyklusy. Končím.
varovacím znakům. Pozor, pod Tonda není bezpečný. Nepřibližujte se. Obklíčili ho nepřátelské jednotky, opakuji. Pod Tonda je obklíčen. Končí.
a obejděte to. Nejspíš vás už nahlásili výš, radši zmizte grafiku, přepínám. Rozumím. Stáhneme se a zkusíme se k cíli dostat jinudy.
Kašlete se na to a vyrazte na místo vyzvednutí. Končí.